Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterém si ukážeme nový předmět, který vlastně můžeme používat na auta, vylepší nám to pneumatiky a díky k tomu snad budeme moc vyjet absolutně všechno, aspoň takhle jsem to viděl na traileru. Bohužel ten trailer ani není tady, protože právě teď ho vydali na YouTube a na Instagramu, takže úplná bomba, těším se na to, když tak tady ten trailer máte, teprve teď tam dali video na to, tak pojďme se na to společně podívat. Jo, tak to bylo i v tom videu, já jsem si toho nevšiml. Upravená benzínka tam v Pleasant Parku. Yes, to je ono, kámo, to je ono, zkusili jsme to a opravdu to funguje. Opravdu to funguje, není to jenom takový ten jabbait, jakože něco si kupujete, vypadá to na obrázku takhle a pak vám to přijde a vypadá to takhle, jo? Plus ještě v tomhle updateu jsem dostal tenhle keřík, je to další style, mimochodem tenhle keřík už má brutálně moc stylů, což se mi strašně líbí. A ještě nějaký style na takovýho týpka v mikině, kterýho jsem se vám snažil najít, jenže já jsem to odkliknul. A hledal jsem ho asi 10 minut a prostě jsem ho nenašel, jo. Mám tady, jak můžete vidět, mám prostě šíleně moc skinů a ten, který chci najít, tak prostě nenajdu. Ale no to je jedno, hele, nebudu to dál obkecávat, jdem na video. Takže na tom traileru to bylo v Pleasant Parku, tudíž my, a znova, kámo, update co update, upravujou barevnost mapy. Tahle popravdě se mi tolik nelíbí, protože není taková výrazná světla, ale i když to slurpy vypadá přesněji, líbí se mi to slurpy, ale tam to bylo taky víc svítící. Hned první věc, který jsem si všimnul. Možná, ty vado, že by upravili ještě tady jakoby odstíny. A to možná jenom mi připadá. Každopádně uvidíme, třeba v tomhle updateu, jak jsem říkal na začátku, že přidali jenom pneumatiky. O můj bože, přidali i novou budovu do toho Pleasant Parku. A třeba ještě něco nového přidali, co tam neukazovali, takže půjdeme si to teď hezky všechno projít. Nice, zvětšili takhle benzínku. A máme ty pneumatiky hned jako první item. LOL, kámo, to vypadá hustě. Počkej, jeden pryč. Chudák. Ona měla 90, tady ta super čupr bedna. Vezmu si Big Shield. No, jakoby řekl bych, že tady to auto asi nepřevrhnem na střechu, ale očividně já dokážu všechno. Kam jdem někoho přejet. Podívejte se na to auto. Tady máme... Kámo, tady máme úplně přesný styl. Já myslím, že nám dali botičku teď. Kámo, to vypadá skvěle. To vypadá fakt skvěle. Kde je? Podle mě nejde ani píchnout to auto. V traileru ukazovali, že s tím vyjedete úplně všechno. Kámo, to jak po másle, to chceš takový auto. Kámo, ještě zkusíme zajít tady, to už by bylo moc, kámo, to už by bylo jak, nevím, Spider-Man nebo něco. Jedem. Ne, to nevyjede asi, a ještě to zkusíme pomalu. Mělo by to vyjet i tady tu horu. Jsme si možná tam zajedem, i když tam není zóna, takže uvidíme. Ne, to nejde, to už nejde. Což jakoby, ale je dobře, jo, zase. Je to realistický. Já si pamatuju, s Bodějou jsem ještě chodil dřív na brigádu. Tyva, jak se to jmenovalo? Ty traky. Kámo, a přesně takhle vyjížděli. Já s Bodějou jsme byli takový ty, kteří se starali o bezpečnost, stáli tady. Oni tady vyjížděli a říkali tady lidem, ne, sem už nesmíte, tady jsme my. A oni tady takhle vyjížděli s takovýma trakama. To si pamatuju, s Bodějou jsme to dělali ještě s kamarádama dalšíma. Trak triál. Můžeme plavat? Dobrý, vyplave to, ne, kámo, to ty pneumatiky, kámo, to úplně vyjelo samo, paráda, schválně si vyjedem tohle. Pojď, můj bože, podívejte se, já jsem zastavil, to vyjedem. Já jsem zastavil, myslel jsem si, že to rozjedu, ale... Pojď, ne, počkej, tak já se více rozjedu. A jedem. Kámo, má problém s tím, jakoby, má problém, ale to měli i ty traky na traktriálu a pak to nakonec dali, takže já mu věřím. Koukej, musíš si to vyjet hezky, takhle a jedem, pojď, dělej, jo, už to skoro bylo, nevadí, nesmíte to vzdát, hele, základ je mít prostě víru. A jedem, pojď, jedem, nevadí, hele, ještě, pomalu, já vždycky tam jako nadskočím. Jo, pojď, jedu a je to, kámo, jak na traktoriálu, kámo, nečekal jsem, že mi to dá nějaký zkušenosti takhle, ty vole. To je dobrý, Voňo. To je dobrý, to mě baví. Co tady máme? Bountynu, máme raketomet, to berem. Zkusíme schválně tam hodit dvě pneumatiky na to auto, ale to asi nebude fungovat. LOL, a počkej. LOL, my to můžeme pick upnout a takhle se ještě někam dostat. Kámo, tak to je skvělej item, to je skvělej item. Můžu to hodit na auto jako? Ne, od auta se to přímo odrazí jako. Normálně máte pneumatiky, hezky, to se mi moc líbí. A ještě další věc, když nebudete něco moc vyjet, tak s pátečkou jakoby určitě to vyjedete. Zpátečka je nejsilnější jako rychlost. To vypadá skvěle, to je hustý, hele, hele, hele. No jo, úplně pohoda, všechno vyjedem, kámo, všechno. Zajímalo by mě, jestli vylepšili všechny benzínky, že teď jako na všech benzínkách nebude problém tohle sehnat. Pojďme se schválně podívat do benzínky tady do Solty. Ještě by mě zajímalo, co když to hodím na auto, který má botičku. Jestli by to třeba neodemklo. Okay, tak ta nebyla úplně nejvíc najetá frajerka. Ta to asi teď zapla. To chce najít nějakou benzínku, která není tady na tom oranžovém. Ale jsou tady pneumatiky, jsou tady taky pneumatiky. Oh no. Ty kráso, já se lek. Tohle je celkem dost příjemná změna, když si tak uvědomuju, protože tím zvýšila jako mnohem lepší jako movement. Za mě tenhle update, nebo tahle změna aut je skvělá. Oceňuju to hodně. Tady tý situaci teď, jak se Fortnite nachází, ten movement není úplně špatný, nebo není vůbec špatný, to doufám si říct, že je jeden z nejlepších, když nejsou tam koule, ale přece jenom díky tomuhle looku máte skvělý movement, takže ono ani nebyla potřeba ho tolik asi vylepšovat, ale proč ne jako, já mám movementy rád. To 89 maximální damage. Nechutnost. Nechutnost z mé strany. Žádný další extra novinky jako by tady nejsou. Byl to malý update, jako popravdě. Kdyby to nezveřejnil Fortnite, tak já jsem zapnul Epic Games a ani jsem nespozoroval, že by byl nějaký update. Bude to možná taky tím, že mám brutálně rychlý internet, ale nevšimnul bych si toho. Jsem rád, že to jako dali na YouTube a na Instagram. A ještě možná tady jsou trošičku popraskaný silnice, to taky možná nebylo. Ale to zase nevím, to jako nechci kecat, jo, to možná jsem se toho dřív jenom nevšiml. Kamo, líbí se mi, jak tady jako je ta silnice špinavá, že oni to mají opravdu promyšlený. Že tady jako je stavba, kácej stromy a je tady prostě ta silnice zašpiněná. Auta s novejma pneumatikama jsou cool, ale na tenhle look to nemá. To se nestalo. Teď jsem si uvědomil, co když to hodím na kamion. Z toho udělám úplný tank. To bude reálně traktoriál Fortnite. Hele, auto bez pneumatik. Kámo, absolutně si neškrtá. Absolutně si neškrtá. Tak to je masakr, to se mi líbí. Oni asi upravili každou benzínku, která je ve hře, aby tam byly právě takovýhle... Škoda, že z nich to nepadá. Aby tam byly právě takovýhle... přezouvačky, tady je prostě přezouvačka, stakovat to nemůžete, má to šedou raritu, to je škoda. Hele, já to jdu zkusit rychle hodit na ten, na kamion. LOL, ty kráso, tak to je hustý. Hej, tak to je masakr. Počkej, já vemu kanistr, nějakej tady určitě bude, ať dojedem, došáhnu tam do té nádrže odsáď, dobrý. Podívejte se, jak to je velký. Hej, to je masakr, schválně. Pojď, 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 pojď! LOL! Ty kráso, jedem tamhle. Kámo, z toho jde respekt. To je úplně nezastavitelná bestie tohle. A nebo tak možná schodí zastavěj. Come on. Jedem úplně z nuly lidi. To ale nedá si tohle, to je jak ve Strongholdu. Kámo, to je to se nemůže utopit, kámo, jak je to velký, to auto. To nemůže vyjet, kámo. Neříkej mi... Kámo, neříkej... Pojď! Dělej, pojď. Jedem. Let's go, to dáme. Dělej, už jenom kousek. LOL! Ne, kámo, sice nám to sežralo celou nádrž, ale vyjeli jsme to. To je hustý. LOL. Hej, tak tohle je cool, to se mi moc líbí. To se jim fakt povedlo. Tady další upravená budova, tenhle update topovej. Hele, to ani neutopíme. To ani nejde utopit tohle auto, protože to je tak vysoký. Já si myslím, že teď i nějaký milovníci aut si stáhnou Fortnite jenom, aby si zajezdili ve Fortniteu. Normálně teď už můžeme hrát ve Fortniteu nějaký derby, Armageddon a takový podobné věci. Viděli jste, kámo, já to přejedu jak nic ten plot tady, vždycky jsme se o něj zasekli. Kámo, to je bomba úplná. Mě nic nezastaví. A já nemám matro, tak doufám, že půjde boxovat a nebude spamovat. Pumpa, kámo. Dost bylo zábavy, dámy a pánové. Jdeme jim ukázat, jak se to hraje. Oh my god! Kámo. Ty vole. Zmetek. Kdyby aspoň začal tancovat. Kámo. Jak se vzala nade mnou. Nová další věc, který jsem si všiml teprve teď. Vy když máte nějaký mechanical party anebo kosti, tak to vidíte nad materiálem vpravo. To se mi moc líbí, to je super. Kámo, chudáci dostali dobře vyškoleno, oba dva. Ale jako co vám povím, tohle je nejhnusnější kombo jakoby na vlítnutí do boxu. Zlatá pumpa a ještě Primal AR, který je takhle rychlý. Kámo, proč mají všichni zlatý pumpy? Jsem dostal taky dobře vyškoleno. You serious? Ne, není to, jak si myslíš. Kámo, to není nejlepší způsob tady takhleto. Chudák! To je dobrý, kámo. Oni když nemají prostě žádný materiály, hard mats a používají jenom právě takhle dřevěný stavby, tak úplně zmatkujou a nemůžou nic dělat prostě. A většinou používáte hard mats ve fightech, takže když jdete na 3D party a dojdou vám nějaký těžký materiály, jako je kámen nebo železo, a pak musíte stavět a bránit se pomocí jenom dřeva, tak to je hustý. Jako má něco do sebe opravdu každý luk. Kámo, já dneska boxuju všechny jak fišky. Oh, to je 1v1? No ale kde je? Ty kráso, jakoby, dneska jsem celkem rozehranej, neříkám nic přátelé, fakt budu moc rád, když na tady to video hodíte like, za mě úplně topovej update, strašně se mi to líbí, to je všechno kompletně luxus, opravdu budu moc rád, když hodíte na tohle video like, pokud se vám líbí moje tvorba natolik, tak budu moc rád, když mě taky budete chtít podpořit a to můžete tím, že si zadáte kód alkan pod tržítko do item shopu nebo kliknete na první odkaz dole pod videem, tam můžete zakoupit můj stylový limitovaný merch, který mám třeba teď právě na sobě, nebo třeba tenhle mini gaming ručník, nebo mě můžete taky podpořit tím, že mi dáte odběr na můj druhý kanál Alkan Short. Když tak to je druhý odkaz dole pod videem a já se pro dnešek už s vámi opravdu rozloučím a vidíme se zítra. Mějte se krásně, ahoj.